Ne, Lukáši, ale můžeš je brát k mým sousedům, protože tam se sprchuje tolik dětí, že oni ani nepoznají, když tam dáš ještě další třeba svoje. Chat! Máme tady 11 večer, díky, že jste dorazili a druhý dnešní stream z Vědžmina, jak jste si užili Fortnite turnaj. Co mi to bylo překvapivě dobrý, mě se to i dobře kástilo, jako měl jsem náladičku na to, bylo to vysoce oktanový, hlavně to bylo mnohem rychlejší, než jsem čekal. Myšleno v tom, že jsme skončili před 11 a to jsme čekali, že to bude do 12, protože fakt jako každý ten zápas byl na 20, maximálně 30 minut, hrálo se jich 6, takže to šlo jako dost rychle. Takže to byla rychlá řezačka, syrumácká lidí, přilítnula spousta lidí, tady prostě to, takže jako dobrý. Myslím si, že jako i Epic musí být nadšený z těch čísel, že takováhle malá zemička je schopná vyprodukovat čísla tyhle srovnatelný prostě s Polskem či Německem. To si myslím, že jako třeba na další jako season nebo na další chapter ve Fortniteu budou asi jako podle mě ready udělat něco podobného nebo nějakou srandičku takovouhle, ale reálně si myslím, že příště bychom mohli prostě regulérně udělat komunitní turnaj třeba o půl míče. Což už jako potom první místo jako si odnese ne úplně malý peníze, že jo. Takže dobré, no. Ten Spectator mod byl na p***u, no. Ten Spectator mod metla s ním bojoval, to mě jako docela na***, že si to pořádně jako neprošel, ten Spectator mod, co všechno tam dělá. Jako prostě off-stream. Jako na jednu stranu jasně, ten Spectate mod není ještě oficiálně vydaný, je to beta verze a nemají k tomu jako prostě uživatelskou příručku nebo něco takovýhleho. Má nějaký instrukce. Ale jako stejně to mohl osahat líp, aby tam potom mohl dělat nějaký kamerový wifi pořádný oblety, ale jako šlo to v rámci možností, rozumíš mi? Já spíš říkám, proč to dělám metla, neřídil jsi to ty? Protože já bych se musel naučit s tím Spectate Toolem taky, takže Metla říkal, že bude jednodušší, když sem dojede a bude on spectatit a já se budu moc soustředit jenom na to, co já tady potřebuji dělat a sice mluvit do mikrofonu. Takže to tak jako fungovalo, ale ten Spectate prostě v některých jako momentech dělal pěkný s***. Byl dobrý, že každý mohl sledovat svýho streamera. No, akorát tady byl zbytečně velký delay, že si myslím, že reálně ty 3 minuty byly moc. Že jakoby tím, jak jsme spektili, tam není šance, že i kdyby měl náš stream někdo na druhém monitoru, že by díky tomu mohl cheatovat. Podle mě by úplně bohatě stačila minuta. Zakrýva 4 na hedvábné stezce. Robíš je interesujence. Jenom Mazi benefitoval z toho velkého díleje. Zdravím tě, Vojtěchu. Už nějakou dobu mám zde Ben. Upřímně si ani již nevybavuji kvůli čemu. Já dílo klidně hnedka řeknu. Nicméně Gerald mě donutil se vrátit na tvůj stream po nějaké době a chtěl bych tě požádat, dali by bylo možné dát umrout. Samozřejmě nějaký groš hodí. Nemám vodlivosti, to Vilkovák. Musí se měč na bačnosti. Snad se ti bude dařit líp než mě. Já přednedávnem dohrála hlavní linku, měla jsem nejhorší ending ever, Ciri se mi nevrátila a vyspala jsem se s Jennifer i Triss, takže se na mě domluvili a vypekli se mnou. Takže já mám Forever Alone Geralta X. Noob play. To mě by se nikdy nestalo samozřejmě. To místo vygląda jak kvatera myšlivská. Není šance, že mě by se nestalo něco takovýhleho, chat. Lukáš hodil každopádně 2000. Děkuju ti, Luky, za 2 litry. Moje havárie vody oteklo mi prasklým potrubím asi 350 metrů krychlových vody. Což je cca 35 tisíc korun bez daně ztráta. Takže se dává refund. Původní odhady byly větší, takže jsem vlastně rád, ale asi abych to nějak ušetřil. Můžu si u tebe vždycky návštěvě dát sprchu a můžu brát celou rodinu. Ne, Lukáši, ale můžeš je brát k mým sousedům, protože tam se sprchuje tolik dětí, že oni ani nepoznají, když tam dáš ještě další třeba svoje. A otázka je, jestli tam vůbec na tohle to věřej, upřímně, asi nejsem jistý. No ale každopádně, Luky, ty jsi mi do telefonu ještě dneska odpoledne říkal, že ta ztráta je odhadovaná na 150 tisíc korun. A teďko říkáš, že to je teda nakonec 35 tisíc korun, čili si počítám správně, tak to je 115 tisíc rozdíl ku tvýmu dobru, což znamená, že opravdu jsem ti vylepšil karmu a ani ten Fortnite turnaj s Metlou se dneska ne... Takže mi dlužíš minimálně 15 ještě zpátky za vlastně jakoby ty vole, nakonec, že to dobře dopadlo. Že jako reálně to není prostě refund, to je podle mě, to není refund, to je podle mě obráceně. Ještě jako regulérně si vyvázl prostě dobře, si vyvázl dobře.
Investuj to do infotainmentu. A do zabukování chaty na lednovou party na hoď oblek! Luky, ty jsi tady dneska nebyl na Fortnite turnaj, ty bys mě viděl v obleku. Jak jsem byl? Ušanováňa, mistřu. To není refund, to je nedoplatek, agržit. Hele, Lukáš ví, na co šetřím, OK, takže Luky to schvaluje. Prostě ten oblek mi není jako dělaný na míru, takže to není žádný jako blažek oblek, já jsem nechtěl za něj utrácet nějak extra, protože jsem ho potřeboval na tu mafii. Měl jsem jenom blazer jak Virgin S Todd. Ne, asi Lukáš mi řekne, Vojto, to byl blazer. Měl jsi nahodit oblek. Viděl jsem te na IG, bylo to Silény, jak krásný klucina bys byl ve světle kosily. To bych byl, no, já jsem si ji chtěl vzít, já jsem ji ztratil prostě. Já vím, že jsem ji v Ústí měl a tady v Liberci nemůžu nikde najít v šatníku, že musel koupit novou. Díky Luky každopádně za ještě jeden litr, děkuju ti. Za tady to Big Dick Doncho. Díky za dnešní turnaj, bylo to super. Jsem rád, že jsem se mohl zúčastnit. GG a gratuluji ještě tímto způsobem vítězům. Nemáš záč, huňáči, byla děkuju ti. Komentoval jsi to výborně, poprvé mě bavil Fortnite. No já jsem se jako snažil, no, takže... Jako znalosti té hry nemám moc velký, ne ten současný chapter metu a tohle z toho. Doslova Luky mluvil u Lega o tom, jak pod oblek má být světlá košta, ty si vezmeš černý triko, jen abys ho... Ale já jsem neměl nic jiného. Mě ještě napadlo, že si vezmu tu tygří pruhovanou košili pod to. Protože to je jediná košile, kterou tady teďko mám. Ještě mám tu černou, ale ta má límec, takže by nešla přes ten oblek. Takže to triko reálně byla dost možná lepší volba. A já mám to samý triko, co mám teďko na sobě, ale v bílý, takže to by asi vypadalo líp, ale to jsem měl zrovna v prádle. No dobře, jak ten chochlík vypadá? Maturitní oblek máš kde? Če, on udělal ten joke? Tak to ne, ne. Vem si tu hot fart z košily, hot fart je ale triku. A co ti zvenil? Raz chleb, raz rybe, to znovu jabuka. No niby nic, ale ziarnko do ziarnka i interes zaczyna przynosić straty. Zresztą nie tylko mnie nachodzi. Ty tři minuty ztraceného obrazu byly to puské kus během turnaje. To jak? Kámo, prvě metla tady přepíná, plus minus prostě, na tom dronu, na té kameře, jestli tam nedá větší rychlost, to by mohl lítat tou kamerou. A já na tom mám taky, já na tom mám tyhle shortcuty. Na webku, na tohle sto. A já jsem měl skrytej náhled, abych měl lepší FPS, aby se to nesekalo, takže jsem v tom obecku neviděl, co je vidět, jenomže jsem věděl, že tam máme hru a to... No a jak je ten chat má delay 3 minuty, tak po 3 minutách najednou všichni píšou ryb obraz a já, co je? A došlo mi to, že jsme 3 minuty streamovali tu základní obrazovku. Takže to bylo jako úžasný, no. To jsem jako říkal, 3 minuty, ty lidi nezahřou hubu. Kamo, jemu psali SMSku, mu psal přímo nějaký admin z Epic Games. Napsal jenom, change the scene, bro. A vyfotil, jak tam mám tu defaultní obrazovku. O ile coś dorzucisz do nagrody... No, doslova ten cápek prostě z Epic... Co do toho hodil, tyhle ten prize pool, ne? Z Epic Games, tak prostě... Ten tam. Co jsme to zase komu jsme to zase investovali do turnaje, jakým... Dobrý z vás negociátor, mistř. Ty teda umíš vyjednávat, pane, čest přesně. Čet, ruku na 285, kočuju do no. Spokojně, pomohli ti. Máš nějaký odhad, kolik to mohlo sledovat ten turnaj dohromady lidí na všech toho streamech? No u nás byl pík asi 18,5 tisíce. Ty další top streameři měli tak litr až 2 litry, resně nějaký 2 litry, Checkcloud Herdy měli další litr, pak to někdo streamal i na YouTube, nějaký další, Alkan měl hodně diváků, když hrál dobrý playe. Já si myslím, že třeba jako v píku to v jednu chvíli mohlo sledovat i třeba řekněme ku 30 tisícům jako lidí. Což bych řekl, že je jako fakt nádherný číslo a myslím si, že v tom epiku budou mega happy a myslím si, že jako jestli si objedná ještě nějaký takovýhle turnaj, což si myslím, že by určitě jako měli, tak si myslím, že jako dají minimálně dvojnásobný ten prize pool. Dobře jsem to zalomil. Nemluvím o tom, kolik unikátních lidí se protočilo celkově za ty 3 hodiny, že jo? To může být klidně úplně v pohodě přes 50k.
na CZSK poměry to jsou jako to jsou obrovský čísla takhle jako na amatérský prakticky jako turnaj.